co ti je? Jdeme domů. I want to be funny, okay? Tak jo, ten gumiak vždycky taky neborec, protože jinak neumí, neví, co jsem teď řekl. Máte zvíře, protože ten vůbec neumí anglicky, ale já mu to teď řeknu, tak to. Máte se čo řekl, který za můj jazyk, ale já chci být smutný, tak teď. Kdy jsem to řekl? Hola. Já jdu dát rám. On se na té vykašle. Já natáčím zem, protože já nevím, co bych natáčel, tak můžete vidět kytky aspoň. Nějaký, třeba tady pampelišky. To je jen co. Jau! Zmátím. V tu chvíli to, Adame, v tu chvíli, co okolo nich půjde, tak to střihnem. A taky. Už se blížíme. Lidi, koukejte, jak už jsme daleko. A už se blížíme trochu. No. Jsme se docela hodně oddálili. Nemá vnecem! Touž mě. Mama, zlečím! Na. Chvíli. Mama, můžete vidět. No. Pojďte si. Když se pařili hry, tím líp a jsme až se zbali žáty louče, máme co dělat. OK, mi se schodit doma. Tak, ale já to pak střihnu a dám nějaký venku. O, přešli se to, přežili jsme! Oh my god! Čau, Kesi. Ej, vypustí. Ej, a má totiž už... Já již já napídat a točím. 9 minut, tak já znamená, že natočím, jak ještě dáme napíš. Můžete dát to vy. Možná. Já to zapnu. To už jsem zapnul. Už to vyhrýl. Natáčíš? Jo, lidi, vypl jsem to, ale teď jsem zase u matice. Jo. Měla hodně žízeň. Ty králo. No. Počíte, jak dlouho už pije? 20 minut. Skoro přes 30. Tak máš žízeň jak prase. 30 sekund, ty krása. Máš žízeň a to... 40 sekund. Cože, přesně 4. Cože? Ještě to pokračuje. Cože, pade? 50 sekund, už pije. Na týsku. OK, přišla moje babička, jdi se napít. Prosím. Jdeš pít, dělej. To je luxus. Pojď, Jesi, pojď. Už nechce. Adama. Takže přes něco. Co natočím? Lidi, mě je vedro, koukejte, jak jsem spocený. A já vůbec, ale můžeš to udělat taky. Můžeš udělat taky to, co já. Jo, jdeme. Podržíš mi to? Kartři. Pak já tebe natočím na tvůj mobil. Podrzím, kámo. Easy. Hej, ty jsi mi polil mobil. Jo? Jo.
Dělej! Nebo mi to tam, já to vemu, udělám tohle. Kámo, ten je úplně politej, totálně. Co? Jo, tě zabiju. Brzo. Počkej. Dělej, já už to nevydržím na ty jedné noze. Já padám. Já to... Ok, já se za také rozloučím, pokud se mi to líbilo, můžete dát like, můžete to sdílet, se mi líbilo to, je mi ta věřina. Jsi tam vidět? Jo, jak prostě. A dobře. No a my se rozloučíme. Tak čau. Já to tě vypadám.